Oženílek je tam zpracovaný Vondráčkem. No a v téhle bitce určitě úspěšnější útočník Komety Brno. Jinak je tam ještě Jakub Korejs a také Tomáš Bokroš ve vzájemném souboji. A tady to vypadá na zajímavou bitku. Jakub Korejs ten nechodí pro ránu daleko. Ale Tomáš Bokroš se nechce dát. Tak zajímavá pěstní bitka, zatím úspěšnější o něco Jakub Korejs. Bokroš už je bez dresu. Jakub Korejs zatím vede na body, uvidíme, zda to skončí KO. Teď se do toho vložili i rozhodčí a vypadá to, že dva kohouty od sebe odtrhnou. Zajímavá podívaná pro diváky. Bokroš má roztržený dres, určitě na body. A z tohohle pěstního souboje vyšel vítězně Jakub Korejs.